Bonton Film uvede největší událost za 2 miliony let získává zcela nové rozměry. Nikdo ani hnou. Syn tam někde musí být. Syne! Žijeme nad utajeným světem a neměli jsme o tom ani potuchy. Cítím se tak drobný. Největší hrdinové všech dob se směle vydají tam, kam by se ostatní savci neodvážili. Jako potravina jsem nezralý. Manny. Až Syna zachráníme, tak ho zabiju. Syd. Pořád ti to sekne. Diego. Do záznamu uvádím, za to můžeš ty. Ellie. Ty se vraj do vesnice. Vles mi na hrb. Kryserčák. A poprvé i kryserka. Připravte se. Zemětřesení. Na úsvit. Nového věku. Jestli Honzika nevyplivneš, okamžitě odcházíme z hřiště. Tak vydá, zdravě jak zípa. Jenže to není Honzík. No, lepší než nic. Skoč! Mama už běží, zlato! Vím, co dělat. Pšt, pšt, ty zlé, bídné zvíře. Jsem tvoje dítě a jdu si dát mlíčko. Oh, já myslel, že jsi samice. Ve vybraných kinech digitální 3D.